Ale měl by začít běhat. Já si fakt myslím, že bys měl začít běhat, protože musíš se o sebe pořádně starat, kurva, ono, jinak to půjde všechno do hajzlu, protože tak zdraví máš jen jedno, že jo. Hele, dáme ještě bírko? Víš co, já chodím dvakrát týdně do fitka, chodíme tam s kámošem, vždycky zajdem na bírko a někdy jezdím taky do práce na koleno. No, většinou jezdím autem, ale jako párkrát za poslední rok jsem tam na kole jel. Prosím tě, vezmeš mi tam ještě bírko? Ty chápeš, ty lidi žerou strašný sračky, prostě jako jasný, že si dáš prostě čas od času nějaký smažáček, jako kdo si ho nedá prostě k bírku nebo k něčemu, ale jako všeho prostě s mírou, nějaká vyvážená strava prostě musí být a ty lidi do sebe spou prostě úplně bez hlavě, to je neuvěřitelný. Jako ve školních jídelnách už je to mnohem lepší, než to bývá, ale jako za našich mladých let, to si určitě pamatuješ, ale vole stejně, jako k čemu ty děti vychováváme, jako co jaký vzor jim dáváme do života, vole. Ne, lidi do sebe sypou strašný jedy, vole. Jako vem si třeba kouření, jako to jsou pičoviny prostě, jako nemůžeš prostě hulit 40 denně a očekávat, že z tebe bude, vole, mesi, jako tvoje tělo je svatyně, kurva. Ne, lidi jsou prostě hrozný pokryci, vole, hrozný pokryci. Jako zdraví za tebou samo nedojde, musíš mu prostě jít naproti. Hele, já si půjdu pro bírka, dáš si taky? Maruško, prosím tě, řekla bys mamince, ať mi donese další bírko? Ne, víš co, abych s těma špekounama udělal? Víš co, abych s těma udělal? Já jich normálně zdanil. Ty vole, nějak mě bolí břicho. Já už asi bírko nedám, hele. Ty vole, jsi fakt hrozná sračka.